Po akvárium 1 je tu akvárium 2. Tak je tu akvárium 2. Konečně jsme se dočkali a jsem tu společně s Vojtou. A provedeme vás tomu týmhle akvárium. Tak, můžeme to provést? Ano, takže tady jsou šelvy. Takže tady akvárium, jsou tady jsou mobové. A tady vidíte želvy, tady jsou ve vodě. A tady můžete vidět tu malinkou želvičku, jak je cute. A tady můžete vidět, že může být i na suchu želva. Pak tady máme nový zombíky, vodní zombíci. A hned vám ukážeme, jak je můžete najít. Takže tady máme našeho zombíka. Takže tady buď nemusí mít nic v ruce, nebo tohle, a nebo tady může mít vidličku. Takže tady vám ukážeme, jak se takový zombík dělá. Takže hodíme sem zombíka, ať spadne. Hodíme sem vodu. Já tam nic nevidím. Au! On nevypadl. Počkej, ne, otevři to. Já to chci vidět. A on se tam začne točit. Skupník se začne točit. Neshiftuj, shift. Nemůžu se nadechnout. Juch. Dýchám. Tak zatím dýchej. Vás provedeme. Zatím vám tady ukážu a ty mi řekni, až bude změněnej. Takže. On mě jenom mlátí. On se nějak, on trsá. On nevím. Už je tu. Au. Tě zabije. No a tak počkej, aby tam zůstal, tak ho musíme zazdit. Ne. Pomoc! Já jsem mu chtěl odendat vodu. Wow. Ne. Tak jo, jsme tady v naší laboratoři. To jenom spadlo, takže mě nemusíš vinit. Tady máme to zombíka s vidličkou a to je jediný způsob, jak ho můžete najít, vidličku. Tak. Tady můžeme jít do bloku. Tady máme takovýhle potrubí. No co to je? A svítí to. Nemlať mě. Tak, tady máme vajíčka. Jsou jako okurky, že tady můžou být jich víc na sobě. Nemlať mě, mám půl srdíčka. A pak tady můžete vlíst na tohle vajíčko a ono praskne, pokud na něm budete třeba skákat nebo a ničí ho zombíci. Tak, prasklo. Fakt? Ano. Musíte boknout? Ne. Tady už nic nemáme. A takže tady je tohle a z toho, když si to tady vezmeme z čestky, si vezmu tu helmu, jo? Tak si tady můžeme vyklavčit helmu. On water breathing. Ano, takovouhle helmu. Máme water breathing. A nebo na 10 sekund, když vejdu do vody. A na 10 sekund, když vejdete do vody, tak můžete dýchat pod vodou. Tady vidíte. Tak. Čus. Takže tady máme mňamku. Oni mě hitujou ty bloky. A ta mňamka to jsou... Taky na mě! Enderman! Ta mňamka jsou korály. S těm mňami mňam. Jej! Trošku chyba. Koukni na mě, já... Když jí ve vodě? Koukni na mě, hele, já... To hned potom opravím. Koukni na mě, já umím jumpovat. Ano, tady... sem se můžeme papat tyhle ty koály. Bum. Ha, jak je mlátě. A... Zkusí mě bouchnout. Bouchni mě.
Ono mě to počkej. A tady a tak... A s tou henemou, když máte tu henu, bochni mě. Bochni mě ještě. Tak, tady můžete vidět, že tyhle bloky dávají bublinky dolů a nahoru. A hned si ukážeme, co to znamená. Takže tady vejdeme do těchto bloků. Proč tam máš mňam hlínu? Aují! Aují! Proč tam máš mňam hlínu? Tak, tady prostě aují dolů a aují nahoru. Tady nás to nutí, aby jsme tam nešli. Au. Jo, jak jsem to teď zek, se snetám za vás, ale ty si neposlech. Nás to může hitovat. Může a vás to hitovat. Ty vás budu... Ty máš moje věci? Ano. Ty jsi teleport? Jo. Ha, tak se ke mně nedostaneš, budeme se hodit tady celou dobu. Do Česka jsem tam... My se tady můžeme hodit tady celou dobu nahoru domů. Jo. A dobrá barikáda. Tady můžete vidět rybky z minulého akvárka. Proč? Proč z minulého akvárka? A tady byly ty koály. No. Já go prostě to buchlu, ne? Prostě... Tak tohle bylo vše z tohle videa. Pokud se vám video líbilo, tak určitě nezanechte like. A určitě pozor za tu klipu. Určitě ne... A... Napiš tam, jestli chcete, když bude nějaký nový update. Když bude nějaký nový update, aby jsme taky na něj ukázali věci. A tohle by bylo všechno. Ahoj. Ahoj.